právě míme 71. boxovací pedál. Jdeme do zóny, která se jmenuje Octagon 2, tedy těch starých kandráčů. Nevím, čemu se používají. Teďka, přátelé, právě teď a nyní se nacházíme v zóně, kde jsou činky. Je to tedy v skutku mé státní. Tak, přátelé, vítám vás u dnešního daily vlogu. Vstávali jsme v 11, dali jsme si oběd a nyní si jdeme koupit cigára. Poprosím vás, žluté Pueblo, tabáček. Straky berou ode mě práci, elektro, zlato, kreditní karty, všechno zalevno, mám instinkt dravce, vidím všude, kde se mluví a kurva, která práská, je kurva, která není. Mám kurly za mými zády. Přátelé, právě jsme se dali skleničku krátinu a nyní jdeme připravit naše pojezdy k cestě. Přátelé, máme tady krásný Specialized, jako tady vidíte, vepředu to má péro, má to nějaký tlustší pneumatiky, je to horský kolo, kolo je vybavený takhle zadní svítilnou, jo. Takováhle, přátelé, svítilna se nachází vepředu, jo, svítí opravdu rázně. Jede se na něm v skutku příjemně, za mě fakt fajn. Tak, přátelé, vyrážíme. Máš aplikace na nějaký running? Si musíme ještě stáhnout. Přátelé, je to extrém. Tak je teda mám Cuban Lake. Přátelé, my jsme přijeli o tom tuď, teďka šlapeme kopec, takže potom. Je Zalora. Já jsem říkala, že pak... Přátelé, je to tady. Nacházíme se tady v Octagon Gym Smíchov od Max Fitness, takže zatím moje oblíbená pobočka je Krakov a Lužiny, tak uvidíme, co se tady skýtá. Tak přátelé, nacházíme se tady. Uděláme první dojmy z šatny. Přátelé, ta šatna hezká, taková nová. Jo. Tady ten ručník, to je z legendárního fitka na Radlický. Přátelé, tady ten ručník, to je legenda. Máme tady vodu. Kurva. Do té vody, přátelé, umístíme naše pomůcky. Odběrka krátinu, lískneme ji tam. Tady, přátelé, to bude strašně hnusný drink, hnusný, zlobivý. Přátelé, chuťově 3 body z 10, ale efekt to mít bude. No, přátelé, to mé státní, to musím říct teda, že jo. Jako, přátelé, je to extrém. Tak, přátelé, právě jsme se protáhli, trochu jsme se rozcvičili. Kardio máme za sebou, ujeli jsme něco kolem 15 až 20 km na kole, vím přesně. A nyní si dáme pár sérií na břicho a já si pak dám další leg day. A jdu vám ukázat, přátelé, ten výhled, co se tady skýtá. Tak, přátelé, je krásný, přátelé, dávám mu 9,5 bodů z 10. Přátelé, víte co nejradši dělají matky ezoteričky? Matky ezoteričky tady před, přátelé. Aktuálně řeší se haxny. Chtěl bych s vámi sdílet mou příjemnou chvilku, co tady mám. Bohužel nemáme seberky, ale máme tady ten tropical breeze, který se jdem přebít. Takže přátelé, cheers a na nás. Jdeme si dopřát ještě gindu a pak další. Právě aktuálně nyní putáme do schodu a teďka, přátelé, bychom to tady společně trochu prozkoumali. Jak můžeme vidět, moje milí přátelé, je to tady v skutku mé státní. Za náma se teďka rozkládá ta zóna, kde jsou stroje, jo. Tady za mnou jste viděli na začátku vlogu, tady se prostě jako nachází nějaký pár činek, jsou tady 2 lavičky, něco na břicho, tady jak můžeme vidět jsou rotopery. Tady jak můžeme vidět jsou také rotopery, jo. Jaký schody tam vidíme. My teďka sešlápneme tady ty schody a podíváme se dál. Zatím to hodnotím velice kladně. Teďka, přátelé, právě teď a nyní se nacházíme v zóně, kde jsou činky. Jak říká můj oblíbený interpret, chodím do činkárny, já starý kandráč. Tady vidíme, to jsme teďka jeli, to je ta ginda. Tady si můžeme všimnout nějakých bicáků a teresáků položených na stroji. Jak se, přátelé, můžeme povšimnout,
Tak je to tady krásně fialové nasvícený, stejně jako třeba na Butovicích. Na Butovicích mají také tady ty fialové latky, jo. Tady jako je fakt majestátní zóna tady těch kladek a takových věcí. Tady ty všechny kladky, co tady prostě vidíte za mnou, co se tady rozkládají, tak to jako přátelé, to je něco majestátního. Můžeme vidět, že tady je spoustu sportovců, co se sebou něco dělají. Kdybyste chtěli, přátelé, tady se můžete zadepit, prostě, udělat si pár dipů, to není nic špatného, jo. Jak si, přátelé, můžeme povšimnout, tak jako je to tady opravdu majestátní, jak jsem říkal, jo. Tam vidíme nějaký posazený lakpres, jo. Tady to je asi taková klasická zóna prostě ve fitku, co můžeme znát, ale je tady opravdu spoustu lakpresů, jak si můžeme povšimnout, přátelé. Tady se, přátelé, nachází stejný stroj jako na Lužinách, tady tam ten prostě nějaký klasický. A tam nahoru se pak podíváme, až tam nebude tolik lidí, ale tady vám prostřednu fotku, jak jsem se tam fotil, bylo to pěkné. Jo, přátelé, kdybyste chtěli jít sem, tak je tady k dispozici solárko, to je příjemné. Přátelé, tak nyní jsme se přesunuli někam jinam. Je tady takováhle nádherná zóna, kde se jako nachází prostě speciální vybavení. Nevím, co to je za bench pressy, přátelé, v životě jsem je neviděl, ale můžeme si povšimnout, že jsou opravdu v skutku zajímavé jako rozpoložené. Asi si můžete tu osu položit i sem, což jako, přátelé, je to extrém. Zdá se mi to velmi napínavé. Tady můžeme vidět tady nějaký velký sáňky, možná budou pro 10 lidí, to nevím, možná 15. Můžeme si povšimnout tady těch barelů, co tady jsou. Tohle to byla tady ta zóna prostě pro nějaký masivní bench pressáky. Přátelé, nyní jdeme do zóny, která se jmenuje Octagon 2, jak si můžete povšimnout. Aby jsem vás upozornil, tak jsem je povolený vstup pouze bez bod, což, přátelé, nám ale nevadí. Tak, přátelé, přesunuli jsme se tady do té zóny, kde je Octagon. Je to tady velmi příjemné. Jako, přátelé, ta podlaha, té podlaze dávám opravdu jako 10 bodů z 10. Ten Octagon vypadá zhruba takhle, je fakt velký, tady za náma máte jako úplně stejný. To by se líbilo klukům z mého bloku, jo. Je tady zhruba tak 80 boxovacích pytlů. A tady, když vejdeme do Octagon zóny číslo 1, tak tady je dalších 45 boxovacích pytlů, což je velmi přívětivé, přátelé. Tady vidíme prostě takhle další Octagon prostě, jo, nebo to bude. Asi je to Octagon, přátelé. Možná je to Quadragon, ale takhle postupně míjíme právě 45. boxovací pytel a je to příjemné, přátelé. Právě míjíme 71. boxovací pytel. Přesouváme se zde do další zóny, která se tady rozkládá. Skýtá se tady, přátelé, není opravdu krásný výhled na prostory tohoto fitka. Jak můžeme vidět, za náma se rozkládá zhruba 48 nebo 64 tady těch starých kandráčů. Nevím, k čemu se používají. Jo. Máme tady opět takhle nějakou osičku, kdybyste si chtěli zacvičit nějaký ten bench press. Přátelé, takhle to vypadá. Jsem velice ohromen prostě z toho, co se tady skýtá. Máme tady nějakou fotodokumentaci na stěně, když tak se podívejte, kdybyste sem šli. Přátelé, tady můžete vyrazit na běžky, kdybyste nechtěli jít až na Šumavu, tak tady se skýtá ta běžkovací zóna. Jo? Tady se skýtá další panorama. Jo, přátelé, je to tady velký. Tady si můžeme povšimnout, že tady nějaký equipment se tady právě rozkládá majestátní zásoba činek zhruba na 4 až na 5 let. Vidíme, že se tady za náma skýtají i nějaké červené pytle. Tady, přátelé, se nachází kráten, kdybyste si chtěli dát před tréninkem, to je velmi napínavé. Máme tady další nádherné panorama, které se tady skýtá zhruba na tady ty činky. Jo, tady vidíme červené počítadlo vánočních dárků, což je přívětivé. A tady se skýtá prostě další plnorozměrné vybavení, jo. Vidíte, že tady máme stejné logo, které má Milan Soutor na tričku. Tak, přátelé, tady se nachází další osa, není je pozlacená, jak by řekl Sergej B, stejně jako já, solidní týpek. Přátelé, tady máme 90 témat, na kterém si můžete uchopit, tady vidíme nějaké běžící pásy. Jak si můžete povšimnout, přátelé, tady ten pás je dokonce takhle zaoblený, což je nevídané, je to opravdu hezké. A pak jsme se taky podívali trochu do jiného kontinentu, tak tady máme jiu-jitsu. Jiu-jitsu, přátelé, to je zóna bez bod, takže se tady nyní podíváme, co se tady skýtá. Zase, přátelé, tady všude kolem nás je fakt nádherné panorama, což je přívětivé. Přátelé, ta muzika chce, abych ji oholil I francouzský mustáž. Přátelé, vidíme tady nějakého pána, jak běží, ale to se nebudeme natáčet. Za námi se tady, přátelé, skýtá spoustu boxovacích pytlů, což je velmi příjemné. Když se takhle projdeme, tak se jich tady nachází zhruba 124, když je počítám, 126, 127, 128, no,
140. Jo, tady vidíme strýčka Eneho, jak je zrcadla, což je nádherné. Jiu-jitsu, abych to nějak popsal, tak jiu-jitsu je zóna prostě bez bod, jo. Tento slogan, který napsal známý jiu-jitsista, Face or Fear, to se mi líbí. A máme tady oblíbenou značku Dominika Bocka. Nějaký člověk se to tady chce vyfotit, takže to opustíme. Je to tady prostě fakt jako široko rozměrné. No a přátelé, aby jsme si to tady ještě prošli, tady se nacházíme znova u recepce. Tady jsem já a moje rodina, teďka není takhle přátelé, jsem za to vděčný. Přátelé, tady se nacházíme v obchodě, jo, je to majestátní. Můžete si tady zakoupit různá trička a tak, což jako přátelé je fakt monstrózní. Boxovací rukavice, skýtá se tady fakt pěkná taška, jo, každý kus je originál 349 korun českých, což jako přátelé. Tak jsme si to tady prošli celý, jo, můžeme tady, se nyní skýtá recepce, což je taky hezké panorama, ale to se nebudeme točit, jo. Stejně jako na Lužinách jsme mohli vidět v minulém daily vlogu, tak se tady skýtá i tady ten stroj, kde si můžete navolit protein do libosti, což je velmi působivé, přátelé. Tam dlouho nyní chodit nebudu, jelikož bych si zašpinil své krásné zimní ponožky. Tam se skýtá prostě východ a skýtá se tam taková čtvercová místnost širokých rozměrů, což je velmi pěkné. Tady se nachází nějaké jídlo, kdyby jsem dostal hlad a nechtěl bych si uplatnit svůj kuponek do mekáče. Tak si můžu tady dopřát třeba Mexican Chicken Ball. To jsme si ukázali a jdeme se přemístit zpátky k tréninku nohou. Mám gorily za mými zády, králíka na mém triku, hady v institucích, gazely na mém triku, svině celou po mně, dokud nepřiznám svou vinu, Ostrava je místo činu, ten co skurvyseno. Ladíte rádio Honza Nelus a jdeme se přesunout k dalšímu tématu zlomené srdce. Ne, přátelé, bude to sauna. Přátelé, jdeme do sauny. Aktuálně jsme si dopřáli stanovní ceremoniál. Jak můžete vědět, točím se vodu. Křížová cesta začíná právě teď. Ochutnáme tady tu hru v Max Fitness, uděláme taste test. Přátelé, tady té vodě dávám jí 10 bodů z 10, protože nemá žádný kalorie. Já jsem si to zase špinul. Tady v té místnosti, přátelé, jsou velmi příznivé podmínky. Ochutnávku té vodní řasice nad námi uděláme příště. Pokud tady bude 15 lajků, tak ji uděláme, přátelé. Tak, právě jsem si dopřál hodně studenou sprchu, jo. Přátelé, po té studené sprše se cítím, jako kdybych stál na sněžce ve 40 stupních a z těch 1667 metrů, co ta sněžka má, tak bych skočil dolů do rybníčka do jezírka do přehrady Lepenec. Velký shoutout Fitness Station Radlice, mám od nich tady ten ručník. Nyní se tady s bratrem dopřáváme protein. Já jsem si teda nechal do pistáciového proteinu natočit jedno espresso, takže máme presotein. Z nějakého důvodu mi to, přátelé, strašně připomíná venkov, prostě farmu, nějakou vesnici, ten protein. Dávám mu s tím, že tam je kafe, 9,5 bodů z 10, což se často nestává, přátelé. Právě jsme se rozloučili s mladším bratrem a vyrážíme do práce pro sluchátka. Máme za sebou už tolik kilometrů, kolik vidíte tady na obrazovce, já jsem to ještě nečekoval. A mám lejtka jak Sagan. Pit stop jsme si udělali, dali jsme si jonťák a náš stávající problém je, že nemáme klíče od bytu a moje spolubydlící bude doma za 2 hodiny, takže jdeme ještě na výlet. Zdravím pitbully před klubem, kam nabíhám. Čupce platí mapsin, dáš dopije polika. Nemusím to fotit, uvidíš, že nejsi sám. Vrátí se ti domů s plnou hubou jako pelikán. Pálím hydro velké jako 24 karát. Nejde mě sestřelit, přesto mi říkají černý jestřáb. Dlužíš mi, máš mě ve tvých patách. Ráno sedíš doma, večer ležíš ve zprávách. Černá Virex bunda jako anakonda. Přátelé, sídliště Zličín, zdravíme Míšu, růžovou vlásku není aktuálně. Loučím se s vámi u dnešního daily vlogu, byl to velmi zajímavý pestrý den s vámi. Já si jdu dát skleničku kreatinu a dobrou noc.